Takže čusi, já jsem si vzal, vítejte u dalšího dílu z Minecraftu. Tentokrát tady máme novou sérii hardcoreu. Je tu se mnou dneska u prvního dílu vlastně Fafík. Takže zdar lidi, budeme natáčet hardcore. Jo, takže se do toho pustíme, nechal jsem to tady trošku vygenerovat, aby se nám to tolik nesekalo. Ale za chvilku bude noc, takže se do toho musíme pustit. Vyspanovali jsme se tady nějaký tý biomu. To je jako zvláštní. Máš oranžový strom. Jasný. Jo, a jinak Fafík nehraje jakoby se mnou, ale prostě sedí tady vedle mě. Budeme prostě hrát, no v jednom díle budu hrát já, v druhým možná on. Uvidíme, jak to ještě uděláme. Ale teďka hraju prostě já. Ano. Co? Já? Co dá? Já? Abych to moc těžit, ne? Počkej, musíme jim vysvětlit, o čem je hardcore. Takže hardcore je vlastně o tom, že nesmíte umřít. Jakmile umřete, tak se vám prostě, no, jste v prdeli, prostě se vám, ježiši, se vám prostě vymaže svět a už se tam nepodíváte nikdy. Takže budeme muset dávat bacha. Hlavně musíme zabít ty ovečky. Ovečky, jo, ovečky. Ale nejdřív si půjdu na... Hej, vodou se fakt stmívá, takže už bych se někam také... Jo, Jde, běž zabít tu ovečku. Buď v klidu, jo. OK. No a chtěl by to spíš zabít i slepice. Dřív ovečku, než slepici. Tak až hlavně musím dělat menší, jo. Tak jsou logicky, jakože tady nebudeš mlátit rukou. To by bylo docela jakože jaký to. Takový divný. A nevím, to by se líbilo, by tě někdo umlátil rukou. Líbilo. Taky se to dá. To jo, ale to je takový nehumanistický mlátit ovečku ty vole rukou. Já mám jednu. Kýkelný. Jo, pozor, na dvě rány. Kurva, co to je? Fucking lagy. No to nejsou lagy, to jsem prostě dělá furt, ale nevím proč. Tamhle, tam do té hory se Nesebral jsi? Nebo sebral jsi? Sebral, ne. Teď kde je, že? Takže jsi nesebral ani tam to? Sebral, vole, tady to je vlna, že? Vím, a musíš mít 3. No čo? Hej, ovce, teda krávy. To je hodně nice. No, pojď sem. Trošku lagy, no. Tak stává se. Musíme říznout nějaký jídlo. Říznout. Chudá kráva, ty tady takhle řežeš. Dřevěným mečem. A ještě se na další díl bude to uvítávat Fafík, takže se těšte. To dopadne. To dopadne. Že už nevidím žádný jídlo. To nebude stačit. Dělej, musíš. A tě ještě den. No, že podívej se na hunger. No jo. Takže se prokopej dolů, aby si mohl udělat práci. Ne dolů, tady do té hory se nakempí. Okay. Ale předtím jsem tady někde viděl nějaký koul. Máš koul. Jinak jestli byste chtěli ten texture pack, co já používám, tak vám ho dám do popisu videa. Mrtě libové. Je, nebo tak mě se aspoň líbí, že? Je dobrý. Jinak bych s ním nehrál. Nikdo se na ně nestěžuje. Já to ne. Nikdo. To vidím ten hardcore tak na 2 díly. Na 3. Protože my jsme takový... Budem si věřit. Budem si věřit, tak to dáme na 10. A jinak nebudeme hrát vůbec za kamerou, protože kdyby jsme náhodou umřeli, tak prostě bychom... No, byli bychom, jak to říká Fafík. Ježiš, to by bylo strašný. Jo no. To by dopadlo jak minule. Jo, to. 10krát smrtí. To se vyplatí. No, my vám řekneme takovou příhodu, my jsme už jednou točili na starém kanále, to už je strašně, já nevím, tak rok. Tak jsme točili hardcore. Na 10krát jsme natočili 4 díly. Než jsme to tam nechali chviličku vygenerovat, tak jsme prostě
Prostě jsme umřeli. Ať na 10krát jsme natočili 4 díly. Tyjo, to bylo fakt nadlouho, no. Bylo to takový zajímavý, no. A tak musíte nám věřit, že to tentokrát zvládneme. My to zvládneme. Ještě jsme neumřeli zatím teda. To je zázrak. Takže bacha na nás. Ne, asi. Jsme drsný gangstři. Tak pojďte zombíci, pojďte. Dobře. Proč? Nechám otevřený. Tak se asi zavírá. Udělej si postavu, vyspíš se na to. Já se doufám takhle, že? Jo. Ježíš, ty nevíš, jak se kraftí. Ale vy, prosím tě, to pak jsem nějaký začátečník. Sám Nevadí. Se vsákne. musím se napapat. Máš hlad, jo. Čekaj, uděláme si tady truhlu. Jo, to by se hodilo. Na co ti je vlastně tady truhla? Na to, aby si tam mohl dávat věci. Hardcore. Když umřeš, tak budeš bez věcí. No a? A my neumřeme ještě. Možná. Ne asi. Možná. Nedávám tomu takový šance. Dej tomu šance, musíme si věřit prostě. To dáme. To dáme. Jdeme natěžit ještě nějaký dřevo, ne? Mhm. Tady trošku, no. Dávej si pozor na creepery. Tak oni už tady nejsou. Aby to, abych si tady udělal takový můstek, víš co, abys nemusel furt tam plavat. Tak uděláme můstek. Jo. Uděláme můstek. OK. Ale potřebovali bychom taky najít normální biom. To vypadá, jak kdyby celý svět byl z té vody, když seš pod tím. Víš? Ne, asi. Ty to žab. To je mrtě na svek. Chtělo by to, že jo. Aby nám padly nějaký saplingy z toho, aby jsme si tyhle stromy mohli zasadit, protože tady máme jenom tady ty... Čekaj na ty saplingy. No jo, tak já si tady porozlídnu, jestli jsou ještě další stromy, nebo... Tak určitě. Pak udělej tu slavnou lávku. Jo, tak to bude slavná teda hodně. Myslíš na svek? Svek? Mhm. Kámo, máš svek? Určitě to bude mít mrtě velkou sledovanost, ano, přesně tak. Já si těším, až ty to budeš uvítávat, kámo. To bude tak na 20 pokusů. Už jenom já jsem to... No, 10 minut uvítával. Proč zahodil ty vajíčka? zahodil, vole. Zahodil. A máš další sapling. Tak to tady trošku okácíš, no. Vůbec to nešetři. Nebudu to šetřit, co jsi se s tím sral. Tady ti po 5 minutách mi zejteme, co? No, tady, nevím po jaký době to je přesně, ale myslím si, že to nějak tak bude. Jinak tyhle díly budou kratší, budou tak 15 minutový, aby jsme z toho mohli natočit víc dílů. Aby jsme hned nededli. No, aby jsme hned ne, no, jakože ono možná dedneme, ale tak... Budeme se nejvíc snažit. Nedednout. Samozřejmě. Jo. A ty napřed tady nemůžeš ani vypravit se do toho, abys nedednul do podzemí. Můžeš, vole. Ne, abych se bál, že dednu. Tak já se bojím, že dednu i tady, takže jako... Že blbě dopadneš a zlomíš si nohu. Zlomím si hlavu. A vypíchneš koláno, viď? Mhm. Zasadíme, budete mít 6 stromů, ne? To se vyplatí. A to se vyplatí. Dělej tu lávku už. Ty nebudeš přeplavávat tak nějaký pralesák. Kam jdeš? Do mýho houzu. Tam. Pro něco? Jo, pro crafty. Třeba si urobit sleby, že jo, nebudu to dělat normálně velkých. To je logický. To je škoda materiálu. Matriášu. To se toho jinak nebál. To udělám normální, že jo, takovou. Prostě obyčejný.
bych chtěl trošku design, takže já přemýšlím, jestli nemám to udělat. 4 bloky. Počkej, Cože? Nepodíváš. Ježiši Maria, počkej, každý posílá snap, to je. Ty, to je krásný, dávat do videa, no. Co? Nic. Měl bys. Nebudu se na to dívat, nebaví mě to. No a tak to Cože? zvětšíme si baráček. Třeba trošku, nebo hlavně jak si... Potřebujeme kobl, tak zvětšíme barák. Ne, si... To taky děláš, Dave. Vždycky, když potřebuje táta kámen, víš, tak vezme krumpáč, prokope ti zeď. Říká, potřebuji větší. Potřebuji Ty trošku... vole, čím na tu postel? To je jinak bugla. No to je, ale bůla. Vždycky přijede... Ale to je možná z toho texture packu, víš. Vždycky přijde Daveův taťka a říká: Davide, já potřebuji zasypat sutí to, že jo. Potřebuji díru zasypat sutí. Vezme krumpáč, rozkape mu půlku pokoje a udělá si, že jo, to, zasype tu díru. Že jo, Dave? Jo. Počkej, nechám si vypít kámen a pak se sem zase vrátím. Takže jsme zpět, jsem tady teda sám na zízla, mezi tím, co jsme to pauzili, přišlo sraní, šel vysrát. Já dodělám tady to, že jo. Udělal jsem si teda mezi tím slaby. Tak to dodělám a on se potom vrátí. Takže prostě to dostavím, aby to bylo trošku na svek. Tak už mu to trošku trvá, ale tak on se za chvilku vrátí snad. Tak už to skoro je. Hop, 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 hop. Tak a už to tady máme, to docela jakože svegerský. Takže jsme zpátky a tady pan Fafík, zatímco já jsem saral, tak on si tady dodělal tohle, že jo, samozřejmě, proč ne, tak co ještě budeme dělat, jinak co jsi ještě tady udělal? Co jsi tady udělal? Dodělal ty Jo, dodělal tu podlahu a ještě něco? No, Jo, tady tu zeď, ne? No, Jo. a tu střechu, tam dál, tak jsem ji odstranil, že jo, a to. Jo. Já to ještě prokopu a udělám jakoby jinde dveře, aby to vycházelo přesně s tím mostem. No, tak... Tak to tady rovnou, ještě mám nějaký slaby, jo. Jsi to rozšířil? No, rozšířil jsem to, jakoby rozšířím to, že jo, a udělám takhle dvojitý dveře, aby jsme šli do toho mostu a neměli to takhle blbě. Chápeš? Ty tam musíš udělat ty slaby, ale ty, že jo? No, teď já udělám s tajtem. Tady ty slaby, udělám ještě jedny dveře a půjdem to udělat, teda. Já se už koukám taky. Jo, Lovatku mám. Jinak, když jsem odcházel, tak jsem to na chvilku půjčil Fafíkovi a on vylez prostě z baráku a skoro nás zabil zombík. No bože. No bože. Skoro. Hej, kde jsou druhý tady? Tak. Ježiš, to je jedno. To vypadá jak chce. A tak zatím jakože žijem. Předělej tu hlínu. Nevypadá. Už nemám. Tak jde vypíct. Už Pečeš. Už peču. Ještě bych mohl udělat ty, že jo, sleby. Nebo jakoby pressure platey. Ne, nesmíš dát zevnitř, zvenku. Dojít zevnitř dám. Protože jinak zvenku by se k nám mohli dostat zombíčci.
Mohli no. Jo, pozor, ty jsi to tady, jo, jsi to tady nekvitunil. Nevím. Tady nám vyrostly stromy, asi si jedu pokácet. Jinak, jak jsem říkal, nebudeme hrát za kamerou, teda jakože, jak tady to se, u toho se snad nezabil. No, nezabil se u toho, když byl den. Ale skoro ho jako zabil zombík, že jo, jak jinak. Stává se občas. Stává, no. Mně ne teda, ale. Stává se v lepších rodinách. Budeš muset zasadit znova stromy. Budu, no, ale mám jenom jeden sapling, tak ježiš. By jsme mohli, že jo to. O, doufám, ještě, že nám nevyrod žádný kripl. Ježiši. To je jak na Skyblocku. Spíš 6 kriplů, to jo, už jeden. Ale ono začíná noc, takže bych to radši kampnul a vyspal se. Nice. Tak jsme se vyspali, jsem to střihnul, aby jsme nemuseli čekat. Jo, hele. Jo, mě se asi vypekly už ty. Koblíky. Tak a už to má design. Už to má design. Trochu, jakože. Dezigun. Na pána. Přidej venku, víš co ty? Já udělám rovnou dvojčestku, ne? Komu můžem? Se vždycky hodí. Tak jako bychom, ale to bylo tak trošku. Hezký. Ještě to trošičku předělám. Zbyl postel, sice se nám to zruší, takže se bude muset vyspat znova. No. Ale... Na co nám vlastně je uložení toho? Tak asi... No, Nic. no tak se taky nevychytal trošku. No. Co? No, že... Počkej, když natrám tohle, to tam neotevřeš. Natrám takhle a takhle. A sem pak dám ještě jednu dvojčestku. No. Vůbec nevím, já bych šel jako do podzemí docela, ještě já nemám na to, počkej. Co teď? Máme to podzemí? Jo, tak můžem, že? Hecnem to. A kde to začít? Tak tam pán skočí nějaký zombík. Tady jo. to začne? Jo, ale vem si to radši, aby si to tam mohl vlastně. Jasný, to chce, no, protože... Takže jako... by to nemusela být sranda. By tam po tobě skočil nějaký zombík. Jo, no. A tak stává se občas. Stane se všechno. Takže já to stříhnu a kdybychom něco našli, tak se ozvem. Takže jsme tady našli nějaký uhlí, takže si ho dokopem a pak to zase... Dokopem ho, že? Pak to zase stříhneme, jako je to kousíček od našeho baráčku. No, no to takovýho toho šitu. A... Ahoj, tě docela libovej. No, ale tak pak to nějak rozšíříme, že jo. Nevím, jestli si budeme dělat vůbec nějaký barák prostě nad, jakoby já nevím, jak bych to řekl. Venku, že jo. To je zbytečný. No, tak tamhle prostě je to kousíček, no. Mrtě. Takže zase. Takže jsme tady zpátky, už jsme našli důl a takový se nám stalo, že prostě jsme potkali strejdu Creepera a on vybouch jak debil a zbylo nám jedno srdíčko. Prostě je to. Takže prostě jsme skoro umřeli, že jo. To je logicky, ještě zbylo jedno srdíčko, umřel. No vlastně, jo, železo jedno, ty je bercho. Berem dom pro děti do Ježiši, ne, to nebudu těžit, to netěžím potom. Bacha, tam je další creeper. Ne! Prosím, kámo. No. Nech mě bejt. Já se tam bojím jít, vole. Mě se zastřelí. Tak pojď, kárečku. Tyš. Tyba, pojď. Tyš. Vidíš to? Jo. Creeper, skeleton. A zombík. A ten skeleton na mě může střílet. Tak to nic moc důl teda, no. Jsem čekal, že to je trošku lepší. Já hovno.
No nic, no, tak to zase zkusíme prodloužit. Takže ještě pojedeme dolů. Takže jsme tady nic nenašli, tak jsme to prokopali až na 10, aby jsme tady pak mohli jet branch mine. Prostě branch mining. Je tady trochu jakože lávy. Je tady, ježiš, tady trošku lávy. Takže my se asi přesuneme zase nahoru. Co? Jo. Ne, tak jako můžeme jít dělat ten branch mine. Ne, to ne ve videu. Tak jsme konečně nahoře. Kam to je? Kurva. Nelaguj se. Zavři dveře. Jsou zavřený. Zavři dveře, vyšli spát. Jo. Co? No, tak se vyspíme. A... Běž ven, přichystej si meč. Nerad bych narazil na nějakýho creepera. Počúvaj dobře. Počúvaj dobře, tu kabel. On to po peněžích užíval na automatoch. Jasný. Kemuně. Vyjdej ven. Co? Kemuně. Jo. Tak co myslíš, ukončíme to už, ne? Jo. Já si myslím, že už bude stačit. Už nějakých těch 15-20 minut bude. No, nevím. Tak já to nepočítám, že jo? Proč ne? Počkej. Proč to udělal? Si ještě vyrobím něco, že? Budeš dělat dřevěný strop? Dřevěný dvojčestky, vole. To povíme rovnou. To je hodně nice. To je hodně nice. Nice nebo nice? Nice. OK. No tak. Jak to vidíš tady? Ještě dodělám tady dveře a pak to asi... Vždyť jsou hotový. A tady něco doděláme tak... Na své... Je mrtěn, projdi dveřma teďka, dejme. Proč? Ne, tak jako abys nebyl rebel, tak musíš projít dveřma. No, co bych nechodil dveřma. No a teď proč neprošel dveřma? Jsi strašný rebelant. Tak, to je takový dobrý nástup. Takže tohle bude asi pro tento díl všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě odběr. Like, ať to vidí. Jo, like, ať to vidí. Takže se mějte a u dalšího dílu čau. Čus.